Jaký je nejlepší zážitek na motorce? Za nás je to určitě jízda na závodní dráze. Proto jsme tady na Automotodromu Brno a jsme tady od toho, abychom vám tenhle zážitek zprostředkovali. Po registraci je potřeba projít technickou přejímkou, aby vaše motorka byla ve 100% stavu, než půjdeme na velkou dráhu. Co kontrolujeme? Stav pneumatik, brzdy, únik provozních kapalin, řetěz. Samozřejmě vám bude po celý den k dispozici profesionální mechanik. Na tomhle místě jednou za rok na pár vzácných okamžiků probíhá tiskovka MotoGP. My tady strávíme celkem hodinu a půl na teorii jízdy. Probereme techniku motocyklu, to, jak na motorce sedím, to, jak tahám za plyn, jak ovládám spojku a brzdu. Řekneme si něco k vlajkové signalizaci a taky chování na trati. Dáme si oběd v restauraci na okruhu a pak se přesuneme na polygon, kde probíhá praktická výuka. První cvičení na polygonu je kruháč, dlouhatánská zatáčka, kde si natrénujete správnou polohu těla a dívání do zatáčky. Tím, že na polygonu jezdíme pořád dokola, můžeme zkoušet a posouvat limity v každém kole. Víc si vysednout, položit si kolínko. Pohled do zatáčky je naprosto zásadní, proto ho ještě víc vypilujeme na houslích. Rychlá změna směru jízdy a vysedání do zatáčky. Brzdit umí každý, otázkou je jak dobře. Na okruhu brzdíte intenzivně zhruba 7x za kolo. Na silnici musíte umět v krizové situaci zastavit na co nejkratším úseku. Rychlý náběh brzdného účinku, bez zapnutí ABS a bez vedání zadního kola. Kombinací všech předchozích cvičení je mini okruh, na kterém trénujeme správnou stopu. Naučíme se, jak správnou stopu volit a jak dávkovat plyn v zatáčkách. Po 4 hodinách na polygonu správně rozpohybujete svoje tělo. A potom na závěr nepřichází to nejlepší. Závodní dráha mistrovství světa MotoGP. Do první jízdy na velké dráze si vás rozdělíme do výkonnostních skupin, které povedou instruktoři. Dozvíte se, kudy dráha vede a jaká je správná stopa. Pak už vás čekají jen volné jízdy. Široký, dokonalý asfalt a 5,5 km těch nejlepších zatáček.